Takže ahoj, dneska vás vítám na mé projížďce okolo Vltavy, blízko Lihovaru a Smíchovského nádraží. Musím uznat, že to tady docela jde. Tak hlavně víš co, co chceš dělat tohle v sobotu, když nemáš co dělat, ty hezky. Jedna hodina odpoledne, jsi doma, lejst tě nebaví. No, tak se půjdeš pojet v Vltavě, kam jinam. To je energy, jo? To není pivo. By zase někdo chtěl něco říkat. A jak jinak než klasicky na mojí malé jednokouce? No, malé. Tak kam dneska? Centrum Stodůlky Prokopské údolí? A nebo brání Krčachodov? Ještě uvidíme. Jedeš si ve stoje, anebo si jedeš takhle krásně v sedě. Pohodička jako prase. Trošku fouká, víte, jak jsem si dal své oblíbené ráveny. Abys hlavně dobře viděl. Batůžek a jedeš. Jo. A kdybyste mi nevěřili, že náhodou na tom sedím, jo? Takže zase sedíme. Samozřejmě jedeme maximálně 25, víc ne. A moc tomu nebudeme dávat dneska na prděl. Mám jenom helmu, takže se nevím na výlet. Hele, lodička. Sice asi budu rychlejší než loď, ale to nevadí. Jinak. Omlouvám se za ten hlas, ještě pořád jsem po nemoci, teďka jsem byl týden nachlazený. Takže snad to pro dneska slyšet i přes ten vítr, co tady je. Konečně po 14 dnech přestalo pršet. Takže je to pecka. Tak to bylo hustý.